Tady až jsme na premiéře One Man Show Kazmy. Jak ty se s Kazmou znáš? Hele, s Kazmou se jakoby neznáme, jenom přes speakera Jiru. A dostal jsem možnost se mít, tak jsem sem přišel podívat, podpořit to. A hraješ ve filmu, jako některý influencer? Nehraju tam. A co si o tom myslíš, co Kazma vlastně vytváří? Hele, Kazma tvoří nejlepší show na českém internetu, má to největší dosah. Je to pecka, líbí se mi to. Takže je ti inspirací to, co on dělá, nebo začínal jsi třeba i kvůli němu? Inspirací je to, že dělá největší čísla na českém internetu a dělám je taky pomalu, takže máme v každém odvětví něco, on to dělá pro všechny, já dělám v bizáru největší čísla. A baví tě to být bizár? Hele, baví mě to, je to prdel. A budeš v Clashi zase? V Clashi budu. A s kým? Hele, nemůžu říct ještě. A naposled jsi byl s Mavarem? Jo, s Mavarem jsem byl, teď na šestce vlastně nebudu, takže na sedmičce budu. A uklidnila se ta situace, protože vlastně když jsi vcházel tehdy do toho zápasu, do té haly, tak jsi byl hodně hejtovaný, vlastně nejvíc hejtovaný člověk internetu v Čechách, v tu chvíli jsi byl. Jestli jsi to uklidnilo? Hele, trochu se to uklidnilo a budu ještě hejtovanější teď. Jak to? Co uděláš? Mám se bát pepsáku? Ne, pepsáku ne, ale bude to obrovský. Lituješ něco, co jsi udělal? Nelituji ničeho. A ty hejty nezasáhnou tě, jako nezabolí to? Hele, já to mám rozdělený, takže moc ne. Co na to říká přítelkyně? Přece jenom ty se to musí dotýkat. No, přítelkyně mi občas nadává, že už je to moc, ale ona ví, že to je jenom show. A co je moc pro ní? No, nevím. Jo, třeba vystříká pepřákem někoho, no. Právě tě se zvala. No. Stává se to často? Občas, jo, když dělám pičoviny. Určitě jsi všiml, že kolem Mavara je to teďka docela dost divoký. Co si o tom myslíš, jestli tě to baví? Hele, nemůžu se k tomu vyjadřovat, probíhá policejní šetření. Nebudu se vyjadřovat. Ale ty nejseš, ale účastníkem policejní. Nejsem, ale nebudu se vyjadřovat proti jeho osobě, protože by to mohl použít proti mně. Proč by to mohl použít proti tobě, protože ty nejseš jako vlastně účastníkem, nezaútočil na tebe jako přímo? Něco tam je takovýho je. Jakože vyhrožoval i tobě, jako takhle, jako jo. Takže ty jsi byl i svědčit? Už jsem byl na jednom výslechu a nesmím se k tomu vyjadřovat prostě. A dneska vlastně vyšly nové informace, že měl zaútočit na nějaký holky a měl vyhrožovat nějakým znásilněním a dalšíma věcma. Co si o tomhle myslíš? To, že to udělal a ty fotky, co přidal, tak jsou zdovolený, kdy byl měsíc zpátky. Co bys mu vzkázal Tadeášovi? Mavere, už si připrav tepláky, protože za chvíli do nich půjdeš. A myslíš si, že inspiruje lidi, jak on to říká? Nevím, já se nebudu vyjadřovat k jeho osobě, prostě ten člověk je dno. Máš strach, že třeba by na tebe zautočil, jak bylo to video, jak zautočil na toho kluka, který pak ležel sknokautovaný? Mm-hmm. Hele, určitě tam jako možnost je, že mě knockoutuje, ale pak už se z toho nevyhrabe. A byly nějaký třeba osobní jako útoky na tebe, výhrušky, psal ti po tom zápase, nebo pokusil se tě nějak kontaktovat? Určitě tam je, mám videa. Jakože přijel přímo za tebou? Ne, posílal mi videa na Instagram do bombiček, že mě zbije a takhle. Co tam říká na tom videu? Jo, to je před zápasem, no, že mi dává nějaký pokuty, že mě jde zabít a potom na mě pouštěl nějaký lidi, posílal lidi, jak mě zbijou. A to bylo po zápase? Nebo po zápase už. A jaký lidi, kolik jich nevím, bylo? Posílal to na storyčko a hodilo mě 10 lidí po Praze s nožem, že to je za Mavara. Bál ses? Ne. Šel jsi na policii? Nešel, ale udali to lidi z Prahy, když to viděli, tak si pro mě pak přijeli domů, co se dělo. Takže možná kvůli tobě si půjde i Mavar sednout. Je to možný, no. A přeješ mu to? Jakoby nevypovídal jsem rodině mu špatnýho, ale ty lidi to viděli a kamerový záznamy mají, ale nevypovídal jsem nespolupracu s Bengama. Myslíš si, že takový člověk ještě by měl zápasit? Nevím, nebo se k tomu to vyjadřovat asi. Jakub Jíra říkal, že vlastně nemá zavřený dveře do Clash of the Stars. Šel bys do Clashe, kdyby tam byl i Mavar? Určitě ne.